Zeptám se, kdo plní sny dětem, kterým je nemá kdo splnit. A já rovnou odpovím. Nadace Sunrise. Monika Bajnoková a je to na vás. Dobré ráno. Ráda bych se vám představila. Jmenuji se Monika Bajnoková, jsem ředitelkou nadačního fondu Sunrise. Po mé pravici mám našeho ambasadora Michala Vilema Weinbrennera, který každé ženě, co tady sedí, dá malou pozornost kytičku. A naše malé Sunriseky, naše holčičky vám dají každému malý dáreček. Tak ho poprosím vás. Tak ráda bych představila naši činnost. Naší činností je podpora talentovaných dětí. Podporujeme děti jak z dětských domovů, tak děti ze sociálně slabších rodin, nebo také reprezentanty České republiky. Naší činností je ještě pořádání sportovních a dětských dnů a pořádáme také gala večery na podporu právě talentovaných dětí, kteří to potřebují. A nebo jsme měli taky minulý rok Velký dětský den v Lišni na podporu reprezentantů České republiky v boxu, kde tady za ně závodí náš ambasador. Takže díky téhle akci jsme dělali veřejnou sbírku. Vás touto cestou oslovit a požádat vás. Hledáme pro nás partnery, kteří by rádi podpořili naši činnost a pomáhali by s námi. Moc bych chtěla teďka poděkovat Gabči Mrtvicové ze Smart Networku za to, že jsme se stali partnery, za to, že nám moc pomohla teďka s tady tou akcí. Moc děkujeme. Děkuji vám za váš čas a přeji vám příjemný den. Tak, děkujeme. Děkujeme nadaci Sunrise za podporu.